Mám pocit, že to je snad už 100 let, co jsem to řekl. Jdu do toho, přidejte se ke mně. Založili jsme občanské hnutí Přísaha. Neměli jsme nic. Žádné peníze, žádné sponzory. Nikdo nám nevěřil, ale věděli jsme, co chceme. Spravedlivé Česko. Chceme zemi, kde se měří všem stejně. Chceme zemi, kde si spravedlnost nejde koupit za peníze. Chceme zemi, jakou nám už 30 let slibují. Objeli jsme celou republiku. 3x. Byli jsme na místech, kam žádný politik za posledních 20 let nedojel. A vy jste nás slyšeli. Přidali jste se. Je ze nás víc než 5 000 a jdeme do ní. Jdeme zajučit spravedlnost. Jdeme zastavit rozkrádání naší země. Jsme Přísaha.